Taky vítám z dnešního videa, takže já jsem zpátky, já jsem už dneska měla docela chuť teda natočit další video a furt se mě totiž všichni ptáte, kdy už natočím nový video a proč netočím a už mě to ani nebaví na to odpovídat, takže zase začnu točit, když se mi teda bude chtít, snad jo, teďka se mi chce, tak takže tak. A proč jsem teda byla pryč, no tak prostě za prvý chtěla jsem si dát i trochu pauzu, taky to občas prostě každý potřebuje, takhle jsem se trošku odřízla od vás, jenom malinko, ale na vaše otázky, komentáře, zprávy na Facebooku jsem teda se snažila odpovídat. A no a teda teďka moje novinky, nebo tak jsem konečně udělala autoškolu. Je na počtvrtý, ale udělala, no ale kdybych vlastně to neudělala třeba na potřetí, tak bych se nepoznala teďka s mým přítelem, který ho teďka mám, a jsme spolu týden, takže jsem prostě neskutečně teďka šťastná a fakt nikdy jsem nebyla šťastnější než teď. Já vím, že mi to možná budete vymlouvat, už mi to někdo psal na Facebooku pod tu naši fotku, že za týden nemůžu poznat, jestli je to moje štěstí nebo ne, no ale prostě mě je to jedno, já jsem šťastná, takže se na ostatní prostě nebudu ohlížet, mě to je jedno, ať si říkáte, co chcete. Ti, co mi to přejou, tak děkuju moc. A pak teda, no, tak řidičák budu mít za týdny, konečně. A já nevím, co bych vám ještě mohla říct novýho. Nevím, prostě jsem teďka happy. A já doufám, že to bude třeba poznat i z těch videí, že nebudu taková otrávená, protože já jsem neměla náladu vůbec na točení videí, vůbec jsem se na to necítila, nechtěla jsem být nějak jako prostě jako, že se mi nechce točit, tak jsem prostě čekala na tu správnou točící náladu. No a ta je teda asi tady. Takže jsem zpátky, já doufám, že to teda některý z vás potěší, protože mi pak už píšete hrozně moc, každý den aspoň 7 zpráv, kdy už začnu točit, proč netočím a tak, takže už točím, je! Tak jo. Jo a tohle video teda hlavně má být o oblíbencích za říjen? Ježišmarja, já se těch měsících prostě dneska neorientuju a je říjen, dneska je Halloween. Tak a za tenhle měsíc mám teda pár oblíbených věcí. To je divný, no. Takže první věc, už jsem, myslím, v oblíbencích měla, ale začala jsem ho používat zase někdy po prázdninách. Je to Biohar, má to podporovat růst vlasů, růst nových vlasů, vlastně zrychlit růst celkově vlasů. A určitě to teda funguje, protože já mám, mě už fakt zarostly, tady tohleto jsou všechno nový vlásky, které mi prostě vyrostly. Jinak já vždycky měla jako plešku, teď už teda trošku jako zarůstá, jo, vidíte, tohle jsem tam fakt neměla, jsem měla hrozně velké kouty. A ty vlasy mě teďka fakt hrozně moc povyrostly. Já myslím, že to je i docela poznat, že mám teďka docela dlouhý, mám takový pěkný, zdravý. Takže to jsem ráda. A takže tenhle vám určitě doporučím, používám ho každý večer před spaním, protože v noci vlastně se zase dají do pohybu ty kořínky. Nebo tak, já tomu nerozumím. No, další věc, taky víceméně na vlasy a hlavně na nechty teda, jsem začala brát Biosil, už ho beru asi měsíc a půl. Nevím, ale možná pociťuju, že ty nechty se mi už tolik nelámu, nebo prostě rychleji zrostou, spíš asi tak, že rychleji zrostou, protože mi nemohly ještě odrůst celý, abych je měla zdraví, to fakt ne, ale máme teďka víceméně jakože dlouhý, nelámou se tolik, nevím. Tak třeba to na to fakt pomáhá, ale chci to právě užívat jakože díl. Ona to po ní i chutná jak mentolka úplně taková, nevím. A je v tom nějaký křemík, oxid křemičitý, biotin, blablabla. Já na tom třeba udělám někdy recenzi, nevím. Nevím, co bych o tom psala, ale můžu to zkusit. Nějak hokus pokus. Další věc, to jsou takové ty lékárenské věci, tak jsou oční kapky.
no, velmi oblíbenec, co? Jsou to tady ty vizínky a jakož já teďka měla nějaký, já jsem měla teďka nějaký blbý čočky, které mi prostě v oku neseděly a nosila jsem je prostě, takže mě v tom oku dřeli, takže jsem si totálně poškrábala oko, pořád to tam víceméně mám, protože mám takový červený, občas mě pálí, teďka už mám lepší čočky, tak už je to lepší. Snažím se ale nenosit tak často, protože ty oči jsem fakt docela jakože moc jim teda nedopřála, tak ale tady ty kapky fakt pomáhají, docela sklidnějí ty oči a fakt jako minimalizují to začervenání, takže já myslím, že mě pomohly a ještě teda pořád používám, protože ty oči mám pořád takový podrážděný nějak, no doufám, že se to teda ztratí, pokud jsem si to oko nepoškodila teda na pořád, no tak snad ne. Další oblíbenec, já těch oblíbenců se tolik tady nemám, jo, mám ještě tři. Je to tady ten, teda ten novej krém od Dermacolu, je to zvůní s fíkem, s fíkovým extraktem a vůní manga, voní fakt krásně, úplně jiňoučce, vypadá nějak takhle, je takovej žlutej. Ale fakt krásně voní, je příjemný na pleti, je jemňoučkej, není vůbec těžký a na pleť mi fakt teďka sedí. Není úplně nějaký moc mastný, ani nějaký moc se nevysušuje, nebo tak krémy většinou nevysušuju, ale prostě ta pokožka je po nich taková jemňoučká, taková super. Takže ten taky doporučím. Další věc, kterou teďka používám, kterou jsem víceméně teďka asi nahradila na chvíli, tady tenhle ten krém, tak jsem zkoušela na obličej tady tohleto, ono je to teda tělový, ale no bože, zastřelte mě, to je jedno. No, prostě tady tenhle ten Dermacol Acne Clear. Je to tělová emulze na pokožku se sklonem k akné. A já jak teďka byla úplně na nervy, prostě, no, vlastně, když jsem neudělala na potřetí tu autoškolu, tak jsem prostě byla tak na nervy, že jsem nedokázala jíst, takže už jsem teďka skoro 2 týdny jakože skoro nic nejedla, takže jsem zhubla asi 4 kila, to jsem teda nechtěla, tak se to teďka právě dávám, jako snažím se to dát do pořádku nějak, no, takže nechci dopadnout nějak jako anorektička, to fakt nechci. Takže, jak jsem byla prostě na nervy, tak se mi prostě na obličeji udělalo milion pupínků, jako snažila jsem se to nějak jako čistit. Mě nepomáhalo, ale tohleto fakt pomáhá, krásně to voní, mě ten tea tree oil hrozně pěkně voní, je to takový svěží a mám pocit, že ty pupínky to fakt redukuje a rychleji potom zmizly, takže teďka už mám pleť zase docela v pořádku, žaludek se snažím taky dát do pořádku, už je to lepší, snažím se vrátit zpět k těm svým 4 kilům, co jsem zhubla za 2,5 týdne, takže snad budu OK brzo, ale jo, už jsem víceméně v pohodě, snad. Ale tohle to fakt pomáhá a je to takovej jakože gel. Je to takovej gel, no, prostě. A mně to prostě přijde, ta vůně strašně příjemná na obličeji, když to tak cítím jakože tak čistě, jako mě to připomíná prostě čistotu, tak jako. A já myslím, že mi to fakt pomohlo na ty pupínky, takže OK. No a poslední věc, co tu mám, je řasenka. Jedna čtenářka mi psala, že mají teďka v Drogerii Teta nějakou akci na řasenky. Bylo tam, ježiš, jak to bylo, že dvě řasenky, když koupíte jednu řasenku, tak tomu máte jednu, vlastně více méně, nebo prostě, když koupíte, no prostě dvě mě stály 60 korun. Takže dvě jsem měla za 60 korun, tu jednu už jsem měla předtím, tak jsem si chtěla koupit, no, protože mi ta vyschla, taková ta žlutá Studio Lash, nevím, něco takového, no oni jsou tady, no prostě tady ty Studio Lash, tak ta žlutá. No a že jsem si koupila tady tu novou, tu jsem chtěla vyzkoušet a ona má hrozně zajímavý kartáček, který se teda nezaostří, ale ona má takhle, já se to zkusím přiblížit. Takhle. A takže ta je fakt super.
Pardon, SMS. Takže fakt pro Češi dobře řasy, úplně suprově, prodlouží, neslepuje. Pardon, nechytám signály furt. No, ale fakt to můžu doporučit, ještě na ní udělám samostatnou recenzi nebo článek a uvidíte, jak funguje. Fakt řasy jsou úplně fakt moc pěkný. I teďka jsem ji použila, tak můžete vidět v tom následujícím videu tady tohleto líčení. A no a to je teda už vlastně všecko. Já doufám, že máte radost, že jsem se vám vrátila. Aspoň někteří možná budou rádi, že jsem teda dlouho natočila, nevím, hejteři. Těmi jsou teďka fakt ukradení a myslím na jednu věc a to je teďka můj přítel, takže proto jsem se teďka moc blogu videům nevěnovala, takže doufám, že mě pochopíte. Já se teďka budu snažit věnovat teda trošku i vám. Pokusím se. Tak jo, já se s vámi těším u dalšího videa, který teda bude tohleto líčící video, to jsem točila před tímhle. Takže jo, uvidíme se příště, mějte se krásně a ahoj!